luna nad Madridem zahoří a za obláčky skrývá. Kavaliéro svou dívenku objímá a touhou po ní zmírá. Šeptá jí, splň můj sen, než vzejde bílý den. Na severovýchodním okraji Českomoravské vrchoviny leží malebné město Polička. Proslavil je zdejší rodák, hudební skladatel a muzikant Bohuslav Martinů. Ve městě se ale narodili další muzikanti, kteří se sice na hudební scéně tak neproslavili, ale věnovali jí celé své srdce a život. Jedním z nich je mistr harmoniky Vladimír Pavliš. Narodil se 1. května 1930, ale omylem bylo do jeho rodného listu zapsáno datum narození 2. května. Již od dětství se mu líbila hra na hudební nástroje. O svých začátcích bude později sám vyprávět. Že tě rád mám. Carmen, bez tebe nelze žít. Carmen, nenech mě odejít. Láska, ta není pouze hrou. Carmen, buď navždy mou. Lásku svou ohnivou dám a tobě přísahám, že tě rád mám. Toto je jeho rodný dům, ve kterém žije celý život se svou ženou Hanou. A takto srdečně vítá všechny návštěvy, které za ním přijíždějí. Jsme na návštěvě v Poličce u harmonikáře pana Vladimíra Pavliše a rád bych mu položila několik otázek. Kdo vás inspiroval k tomu, že jste začal hrát a kolik vám bylo let? Tak kdo mě inspiroval, to bych už těžko dneska řekl, ale vím přesně, že jsem původně hrál jako kluk na foukací harmoniku. A vím přesně, kolik mě bylo roků. Bylo mě 9 roků. A kdo vám koupil první harmoniku? Tak první tahací harmoniku mě koupil můj starší bratr, který už dneska nežije. Byla to vesnice u Poličky Korouhe, u takového starého pána. Říkal, pojď, půjdeme se podívat, ten má tahací harmoniku. Mně se to líbilo, byla to malinká ve dřevě harmonička a stála 50 korun. A kdo byl vaším prvním učitelem hudby? Do které hudební školy jste chodil? No, tak na to můžu odpovědět docela přesně. Nikdo a do žádné hudební školy jsem nechodil. Já jsem samouk. To všechno jsem se od mládí naučil sám. V pozdějších letech to byl pan Poupě, který měl jenom prakticky, bez not, ukázal několik základních věcí na basy, ale já žádné hudební vzdělání nemám. A na jakou harmoniku jste se učil hrát? Tak v 9 letech jsem začal, jak už jsem řekl, hrát na malou heligonku. Ale vím přesně, že tady v této místnosti jsem seděl na stole
a už první večer jsem na ní tatínkovi mimo hrál Depoto Kulčinou. Za války, za druhé světové války, můj bratr tuto harmoniku prodal, přinesl mě větší hlídvonku, už dvouřadovou, v perleti, a tu jsem měl až do 47. roku. V 47. roce mě tatínek koupil, samozřejmě s podmínkou, že budu chodit do hudební školy, mě koupil 120-basovou velkou novou pianovku. A až v mých 30 letech jsem se přeorientoval na popud pana Poupěte na knoplíkové harmoniky, na který hraju do dneška. A co na vojně? Tam jste musel na 2 roky harmoniku odložit, nebo vám pomáhala překonat tu dlouhou dobu? Ano, nemusel jsem ji odložit, protože já jsem ji sebou při narukování na vojnu neměl. Po přísaze za 2 měsíce jsme, kdo uměl hrát za nějaký hudební nástroj, jsme dostali opušťák a já jsem z Prahy jel domů pro harmoniku. Samozřejmě, že mě ta harmonika na jedné straně pomáhala, ale na druhé straně jsem s tím měl i problémy. Když tam udělali hudební skupinu u té armády nebo u toho útvaru, tak v odpoledních hodinách, když ostatní vojáci chodili s flintičkou a s plynovou maskou cvičit, tak já jsem chodil s tou skupinou zábavní, to bylo 6 muzikantů, ale mám taky fotografii, kde jsem na vojně hrál s 12členným orchestrem a byl to pro mě ohromný problém, protože jsem neznal noty. No ale harmonika mě doprovázela celou vojnu, celou vojnu. Prý jste taky hrál u cirkusu. No, to je to ví rodina z vyprávění. Ne, tak se nestalo, nehrál. Ale v 51. roce jsem chodil s dívkou z Poličky, která mě pozvala, abych se šel podívat na nádraží, kde tenkrát vykládali několik vlaků, ne vagonů, vlaků, cirkus Humberto. A já jsem nevěděl, že ředitel cirkusu, přesně si pamatuju jméno, Václav Radiměrský, byl strýček té dívky. Tak jsme dostali volné vstupenky pro celou rodinu, ten cirkus jsme viděli, mně se cirkusy vždycky ohromně líbily a fascinoval mě úplně i zápach těch šelem, těch zvířat. To cirkusové napětí, ta atmosféra. A když třetí den ten cirkus měl odjíždět, tak ta dívka mě pozvala k ním do rodiny, kde byl, a toto, co říkám, je pravdou. Byl pan Klucký, pan Berousek, pamatuju si i umělecký jméno jednoho z artistů, jmenoval se Prancini. A ty všichni, protože jsem tam hrál i na rozloučenou, pili nějaký víno, já jsem tenkrát měl strach, abych se neopil. Mě všichni přemlouvali, abych šel k cirkusu, že budu hrát s tím orchestrem. Já jsem říkal, já neznám noty. Mě říkali, to nevadí, ten program se naučíte za 2, za 3 měsíce a pak si uděláte hudební číslo, třeba jako hudební klaun, ale mě do toho přišla vojna. To byl ten 51. rok, já jsem šel na vojnu. Čili toto se jenom v rodině vypráví, že u cirkusu, ale já jsem u cirkusu nikdy nehrál. A jak jste se seznámil s Frantou Poupětem? No, to je další věc, ale navazuje to přesně. V roce 1951, než jsem šel na vojnu, tak jsem si v hodinářství, pačím, kde se gramofonové desky neprodávali, koupil gramofonovou desku, tehdy ještě tak 78 otáček, a měl jsem ji dlouho, tu desku. Jmenovala se Zlatý den, na druhé straně Zlatý vítr. Hraje autor Franta Poupěta. Já jsem nikdy nevěděl, kdo to je a jak vypadá a na jakou harmoniku hraje. Když jsem narukoval na vojnu do Prahy, tak
První den po přísaze, kdy nás pustili na vycházku, tak jsme zašli hned vedle kasáren do hospody a tam hrál harmonikář. Po něm jsem to samozřejmě převzal já tam. Zjistil, že hraju taky na harmoniku, já jsem se optal, jestli neví, kdo to je Franta Poupě, říkal, jo hochu, tím žargonem, jo hochu, to je král harmonikářů, ten hraje po různých varieté a to je dneska už starší pán, já ti to zjistím. A za týden už mě řekl ten harmonikář té hospody, že hraje v Karlině v restauraci u Hamburku. No tak můj kamarád, kterým si píšu do dneška, Pražák, se obětoval, jel se mnou do toho Karlina. Já jsem tenhle nevěděl ani, kde je Karlin, natož kde je restaurace u Hamburku. Když jsme vystoupili na té stanici, je to Cyrilometodějské náměstí v Karlině. Ta restaurace tam existuje do dneška. Pak už jsem z dálky slyšel ten zvláštní pronikavý hlas těch italských harmonik. No. Když jsem ho poprvé uviděl, měl okolo sebe celou řadu příznivců, byla to velká hospoda, na dva lokály. Hrál, my bychom tady řekli koncertní věci, ale on je hrál i v hospodách. Tak jsem měl zvláštní pocit, zvláštní, nikdy jsem to neslyšel a neviděl. No v pozdější době jsem se s ním seznámil a dvakrát mě ladil harmoniku, ale nikdy si mě nepamatoval. Nikdy, pač. Těch abonentů, který ho obdivovali a který za ním chodili jako fanoušci, bylo mnoho. A on je po půl roce řekl, a který pak jste vůbec nevěděl, když mě ladil harmoniku. Tak jsem se s ním seznámil, ale nebylo možné se vectit do jeho společnosti a říct, já bych s vámi chtěl navázat kontakt. Šel kolem, dostal 50 korun do kapsy jako od každého druhého, byli to tehda pracháči a velký peníze. Šel dál a neměl čas s vámi diskutovat 10 minut, 15 minut. Ne, že by byl nadnešený, ale tak jsem se s ním seznámil v té restauraci. A jak vzniklo vaše dlouholeté přátelství? Na to mohu taky odpovědět. Asi po 20 letech jsem nevěděl, jestli vůbec pan Poupě ještě žije nebo nežije. Do toho přišel náš, musím říct náš, pač i žena, veliký úraz u chaty na motocyklu. Takže já jsem šel z jedné operace na druhou, bylo jich celkem 10. A když jsme si v tomto stavu koupili první auto, to bylo v roce 1973, druhou cestu jsem podnikl do Prahy vyhledat pana Poupě. Já jsem ho nemusel hledat, pak jsem ho někde několikrát s hladěním harmoniky, ale 20 roků je dlouhá doba. Takže jsme se rozjeli do Prahy, jela se mnou dcera, která byla malá, taky v té době už hrála na harmoniku. A když jsme dorazili do Střešovic, dětská ulice číslo 4, zazvonil, přišla otevřít paní Poupitová, říkala, on není doma, on chodí k lékaři na jiný centr, jsme na něm čekali venku, asi po hodině z dálky po chodníku šel pán, a to jsem ani já nevěděl, kdyby to bylo. Byl menší postavy nebo střední, ale už šel pomalu dolů, domů. Měl slaměný klobouček, krásně elegantně oblečený. Já jsem přistoupil k němu, říkám, dobrý den, pane Poupě, my jsme za vámi přijeli až z Poličky. A on povídal, jo, v Poličce jsme taky dělali s mámou, to je tadyhle u Náchoda. On nevěděl, kde je Polička, byla Polička nad Mezují. No, chvíli jsme po chodníku šli a bavili se, on říká, tak jste si zlámal nožičku, páč, já jsem měl dvě berle, dcera seděla v autě. A on přede mnou šel a říkal, no jo, tak musím se s vámi rozloučit, šel do baráku a já jsem viděl, že to peříčko, to štěstíčko utíká, že už ho víc nikdy neutím. Tak jsem se odhodlal k tomu jenom ve zkratce, říkal, pane Poupě, promiňte, ale já jsem váš veliký obdivovatel a vy hrajete taky na harmoniku, tam samozřejmě.
No jo, já už nechodím rád, už ani neladím harmoniky. Mama, nepozval byste mě na 4 hodinky k vám, jako... No jo, můžete. Ona manželka mě udělá svačinu, já musím svačit na ten žlučník. Tak nás pozval dál. Během 10 minut byla to trapná situace. Nechodí hrát, neladí harmoniky, ale co ode mě chcete? A říkala, vy byste chtěl zahrát vám, kdybych mohl poprosit. Tu skladbu, jo, to už jsem taky někde nahrál na kazetách, je to možná i na CDčku. Taky bych vám všem chtěl ukázat, že mám nahranou řadu CDček a kazet. A jmenovalo se to Píseň námořníka, když to začala hrát, říkala, to víte, tahle ta archa, to byla harmonika Skandaly, 4 hlasy, 144 basů, byla normálně veliká. Starý typ, hranata, když začala hrát, tak mě tekly slzy. Když to mám po mně přehrál, povídala, no jo, tak svačníku jsem snědl, měl čaj asi 2 sušenky, já si musím jich chvíli lehnout, to znamenalo, že se máme zvednout a odejít. A já nevím, co mě tady osvítilo. Co mě osvítilo? Jak ten kontakt na vás? Já jsem řekl, pane Poupě, my jsme vás přijeli pozvat na chatu. Řekněme na týdenní, 14-denní pobyt. A on mě povídal, a jede k vám tam do té chaty taky vlak? Já, pane, do chaty nám nejede vlak. A tak jak tam pojedeme? Paní Poupětová, která byla u toho, říkala, teď pán ti říká, že máme auto. Mámo, slyšíš to? Máme jet s tímhle tím pánem na chatu. Ona říká, pando, to nemůžeme teďka, protože budeme brát pozítří nebo zítra důchody. Já jsem říkal, já jsem nepřišel, abych vás odvezl teď. Až bychom se domluvili, no jo, ale já už tam nikde po hospodách hrát nebudu, já už jsem na to starý. No, tak to trvalo asi 14 dní nebo 3 týdny, tak jsme se domluvili. Jel jsem pro něj a tím dnem začalo to dlouholetý přátelství. Když jsme přijížděli sem už na ty březiny, do té obce, pán, tak už se blížíme a on mě povídal, ale to jsou samý lesy. Já pán, no to je právě ta krása, to je v lesích. A máte tam takovou nějaký taky kadibudku, abych taky mohl někam jít, pán, to víte, že jo. A já pak to bude v noci se chodit se svíčkou, anebo s baterkou, pán, nebojte se, pane Poupě, je tam toaleta, je tam WC. No tak to je dobrý. Tady žena čekala už na silnici, pač viděla asi v kolik hodin přijedem, tak se procházela. Tady nějaká paní už čeká, pán, to je moje žena. A se představili, já jsem ze silnice zatočil po té cestě sem dolů a to víš, že místní to máme vyježděný. A on v tom autě vykřikoval, pro Krista pána, teď se to auto obrátí, pán, nebojte se, to máme tam vyježděný už. A vešli jsem sem a povídal, jo, tak tenhle ten barák, to je váš, a pán, to je malá chatička. To my jsme jezdili na menší chatičky, dělaný z bedínek. A to já jsem s těma čundračil taky. No, přišli jsme dovnitř, tak žena dala jíst a občerstveně říkala, ale bude vám to vadit, já si půjdu chvíli lehnout. Jsme nevěděli, že on prostě musí přes den spát. No. Já už jsem den předem měl připravený 2 mikrofony, pamatuješ, u těch cívkových magnetofonek byly jako čtverečky šedý. Zamaskovaný na té poličce šňůru tady ze spodu, tam skrytý druhý magnetofon schovaný, žena věděla, že jenom tadyhle zmáčknout, a aby tam všechno bylo. Kde to zjistil, kde to vysondoval, povídal. Neslyšel, když to cvaklo. Paní učitelko, furt říkal paní učitelko. To říkala až do smrti, paní učitelko. Vypněte ten magnetofon. Vypněte ten magnetofon, tam vám to běží na prázdno, vám to nic. Tak to vypněte, pak si budeme povídat. Nechtěl natáčet. Když jsem ho o něco poprosil, jestli by mě tuhle tu skladbu jako dovolil. Já vás to naučím. Já ještě nechci umřít, já vás to naučím, co pak na magnetofon.
No, tak tady strávili týden a zážitku bylo nepřeberné množství. To bych musel dlouho a dlouho do detailu jedno po druhém vyprávět, co a jak. Tady mě na té chatě hrál takovou krásnou polku a já jsem ji neznal. A on říkal, teď je to už 10 let starý, pama, jak se to jmenuje? No to se jmenuje, ty to víš? Já to taky vím, povídal, až byl už primář. To je Jaromír Vejvoda a Ladislav Jacura. Zahrál byste mě to ještě jednou, pane Poupe? No zahrál a po třetí už to budeme hrát spolu. Po třetí už jsme to hráli spolu. Smrti vzniklo skutečně rodinný přátelství, jako kdyby to byli naši druzí rodiče a jejich děti druhý. Musel jsem si pro ně jezdit do Prahy a samozřejmě odvést zase do Prahy. Pro nás v té době, když já jsem měl malý důchod, to bylo jako dost nákladný, ale dělali jsme to rádi. Rádi na to vzpomínáme a trvalo to 8,5 roku. To přátelství až do jeho smrti. A měl jsem mu dokonce hrát i na rozloučení ve strašnickém krematoriu, ale toho jsem nebyl schopen teda. Kolik si myslíte, že vám prošlo harmonik rukama? A kolik jich máte doma? No, to bych těžko popsal, kolik mě prošlo harmonik rukama. A nebo bych spíš odpověděl na otázku, kolik jsem harmonik za život měl. Nevím přesně, jestli 25 nebo 30,
Měl jsem různé honorky, které u mě byly, bílé honorky, které u mě byly třeba 14 dní a musela jít pryč, protože měla málo vzduchu. Byly to dánské nástroje. Měl jsem dokonce Royal Standard, měl jsem harmoniku, kterou jsem si nechal postavit na zakázku. Byla to černá kebrlovka a té poválečné měně stála 42 660 korun, a to jsem si nechal udělat jako voják. Kolik mám harmonik dneska, musel bych je přesně spočítat, ale je tady 20 chromatik, knoflíkových velkých chromatických harmonik. Je tady italská Settimio Soprani v pianě, je tady skandálka bílá a ty malé harmoniky, ty nepočítám. Mám tady úplně unikáty, dvě malé honerky, mám tady dvě hlibonky ve dřevě, starý typ, tak ty nepočítám, ale 20 chromatik tady je. Je tady harmonika u mě, který bylo vyrobeno u kebrlu 9. Je to pětihlasá kebrle černá, 144 basů, pětihlasů. A váží s kufříkem 24,5 kg, je to čtvrt metráku. Nedá se na to prostě někde vystupovat hrát, dá se na to zahrát 2-3 kousky, ale víc neunesete to prostě. Nemůžu přesně říct, protože jsem v životě měl, jak už jsem řekl, i honerky, měl jsem knoflíkový honerky v bílým provedení, měl jsem velký pianovky honerky, měl jsem Royal Standard, měl jsem asi dva červený Weltmeister, no byla toho řada, ale nevím proč, snad protože se mě dostali do ruky a bylo to zásluhou ladiče od Hlinska, pana Žejdlíka, o kterém se taky musím zmínit, až jsem s ním kamarádil 24 let a navštěvovali jsme se na Husto. A u toho vždycky byly kebrlovky a mně se líbily to staré provedení, když ukážu to vyzdobení, a to není z těch nejstarších, ta harmonika, to vymodění té harmoniky. Dneska ty harmoniky jsou moderní, jednoduchý, ale taky jdou daleko tíž, obsluha těch kláves jde těžko. To všechno má dlouholetou tradici, ten kebrle, a věděl, co vyrábí, a my dneska říkáme, kdyby ten pan kebrle stál z hrobu a prohlídl si, co se vyrábí dneska, jak těžko to chodí, jak je to hranatý, jak je to udělaný. Samozřejmě jiná doba, jsou moderní věci, ale já nemohu říct, že kebrlovky proto, že třeba jinak hráli nebo měli jiný hlasy. Ty hlasy byly i v jiných harmonikách, ale mně se líbily kebrlovky a nevím, nemohu říct proč. Kebrlovky. A umíte hrát ještě na jiné nástroje? No. Když mi bylo 16, 18 roků, tak jsem jako všechny kluci převážně hrál kytaru,
zpívaly se tremské písničky. Dokonce i doma ještě dneska mám Gibsona velkýho. No dneska už to ani neumačkám, ty struny. Žena je svědek, že jsem měl banjo, tenorový banjo, měl jsem mandolínu, no. Sto řemesel, 101 chudoba, žebrota. Na všechno trochu. Pokoušel jsem se hrát, pokud jsem hrál klávesový harmoniky. Manželka měla piano, od pana Poupěte jsme si koupili harmonium, ale levou ruku, kde se hraje na basi, neumím obsluhovat, tak kde se jenom doprovázím, ale hrál jsem, později jsem si nepořídil, ale to bych lhal, dcera mě koupila, s manželem mě koupila varhánky nebo klávesy, tak jsem na to nahrál celkem 4 kazety, ale velmi brzy jsem je odložil, protože je to elektrický nástroj. Vychází z toho elektrický zvuk, nebo elektronický. Nejsou to harmoniky prostě. A zúčastnil jste se taky někdy veřejného vystoupení? Dá-li se to nazvat veřejným vystoupením, tak jsem 8,5 roku po vojně, to je do 58. roku, živil se hraním v jedné velké restauraci v Praze, takže skutečně jsem se tím živil za peníze. Ta hospoda nebo ta restaurace na Dva Logály se jmenuje U Banzetu. Je to Praha Nusle, je to proti nuselské restauraci. Tam mě dohodil jeden známý pražský harmonikář, pan Lojza Krch, kterému jsem hrál na půl nusel. Když zemřel, tak místo něho jsem vzal toto hraní. Tam se hrálo dnes a denně od 8 do půlnoci, tam harmonikář musel přecházet z jednoho logálu do druhého a ve středu byl zavírací den, čili pondělí, úterý, středa, zavřeno, čtvrtek, pátek, sobota, neděle za peníze. A protože toto by mě bývalo neuživilo, tak jsem dopoledne jezdil jako taxi po Praze, 4 hodiny taxi a 4 hodiny jsem v noci hrál. Problém byl s tím, když mě museli přihlásit, zkrátka byla HAU, hudebně artistická ústředna, čili každý sklinkař, který prodával zrcátka, musel být přihlášený v nějaké organizaci kvůli zdanění. Tak já jsem nemohl prokázat, že znám noty, ale ta dlouholetá praxe. To si nikdo neumíte představit, co se takhle v hospodě přehraje. Že to nejsou jenom ty hospodské písničky, že jsou i lidi, kteří jsou náročnější. Já jsem se tehda musel učit i náročnější a těžší věci, které jsem neznal. Z čeho jsem se to učil? Magnetofony nebyly. Gramofonové desky a z toho koupit a učit. A... No tak to by bylo veřejné vystoupení samozřejmě. Když jsem se vrátil z Prahy do Poličky, tak jsem byl velice překvapen tím, že po hospodách každý chtěl, abych jim hrál a zpíval. Já jsem velice rád zpíval tehda, dneska už nemůžu. Ale pouze zaštamprat. A tady se, to byl jako chudej kraj, se říkalo oves a brambory, průmysl skoro žádnej a tady se hrál zaštamprat. Takže by se ze mě býval málem stál alkoholik, já jsem pil jenom štamprlata, pivo nikdy. A chodil jsem hrát do několika, byly to restaurace. Na Střelnici, restaurace U Mrštíku, restaurace za elektrárnou na Horním Předměstí, několik restaurací, pivovar na náměstí, na Střídačku. Ale pouze za štamprlata. A to pro mě bylo jako velice těžké, že ne peníze za peníze. Muselo to být vždycky jenom v pátek, protože v sobotu byla svatba. Za svatbu tehda bylo 100 korun. Od 2 do půlnoci, to je dlouhá doba. Dneska by se nám to zdálo už neuvěřitelný. Za stovku prostě. No, nahrál jsem se spoustu, no celý život. Proto ty harmoniky byly takovým životopudičem.
harmoniky a harmoniky. Já taky nic jiného neumím. Já oproti svým vrstevníkům, já neumím plavat, já neumím tancovat. Já jsem v životě nekopl do míče. Když moji vrstevníci šli tancovat, já jsem hrál. Když si šli zaplavat, já jsem hrál. Takže já nic jiného neumím, než umím hrát. S přibývajícími lety, postupem času, těchto aktivit začalo ubývat. Ať chcete, nebo nechcete, prostě je to únavný. A tak jsem přestal chodit hrát, jak na svatby. Pak se ale v roce 1993 po revoluci objevilo první setkání harmonikářů v Telesi. Tehdy přijeli oba dva Trnkové, Panda Roušaru. Po 3 týdny mě přemlouvali. Já jsem myslel, že nejsem schopen prostě vystupovat na nějakých soutěžích a přehlídkách harmonikářů. Až moje žena tenkrát řekla tam novou věc. Nevím, jestli to vůbec mám na kameru říct. Tatino, seš poslán. Celý život hraješ a když máš zahrát na poli u dva kousky, no tak já jsem se nechal přemluvit a jel jsem tam. A co se stalo, jestli tam nějaký důkaz máme z videozáznamu, tam jsem tenkrát zvítězil. Tam byly 2 poroty, odborná a laická. Samozřejmě bych se mohl pochlubit, když to není nic hezkého. Padli a porazil jsem 2 konzervatoristky. Představím vám svého jmenovce, pana Pavlíše, invalidního důchodce z Poličky, jednoho z žáků krále harmonikářů, pana Franty Poupěte. Sice pan Pavlíš se za to zlobí, že nemohl být nikdy žákem pana Poupěte, protože nezná ty, tak to musím říct trošku jináč. Pan Poupě byl učitelem pana Pavlíše. Takhle by to se dělo. Pan Pavlíš hraje celý život na harmoniky, je to jeho koníček. Všechno to, co umí, říká, že ho pan Poupěte odposlouchal, odkoukal. A můžu vám prozradit, že když pan Pavlíš po velké havárii byl dlouhodobě nemocen, tak harmonika byla nástrojem, který mu pomohl z velké psychické krize. Harmonika pro něho mnoho udělala. A pan Pavlíš nyní v svému nástroji všechno poklasí. Zahraje vám, pokud mu to zdravotní stav dovolí, píseň od Franty Poupěte, Bohemu jsem. Thank you.
dobrého zvolena porota, za dneska nejlepšího, se stal pan Pauliš. Od toho 93. roku, takže to už je víc jak 10 let, se zúčastňuju několikrát za rok, tak jak mě to zdravotní stav dovoluje, různých přehlídek harmonikářských a setkání harmonikářských. Svých 6 let hraje na harmoniku a já bych jeho osobu tady chtěl trošičku tak nějak použít a tak nějak vyzvednout
toho ducha nebo tu myšlenku hudby, protože pan Babiš je takový prototyp člověka, který se musel prát s nepřízní osudu. Autonehoda, dlouhá léta na lůžku, téměř utekl rovníkům z lopaty. Přesto se dokázal žarmonice vrátit, přesto dál jezdil na takové posetkání. Nicméně asi před 4 roky si udělal další úraz. Pořezal se na ruce, na pravé ruce, téměř si uřezal 2 prsty. Včetně šlách, pohyblivost špatná, ale láska k muzice, láska k harmonice opět ho přinutila, rozdíval prakticky nerozdívatelné a teď vás přesvědčí o tom, že to udělal skutečně dobře. Ale než mu dám slovo, ještě si dovolím jednu poznámečku, protože pan Babiš nám zahraje 2 skladby vlastně krále českých harmonikářů Františka Poupěte. Harmonikářům to možná něco říká, ostatním skutečně to byl velice, velice nadějný nebo nadějný král, prostě nejlepší harmonikář a pan Babiš se vlastně, dá se říct, píší nebo je rád, že právě tohoto harmonikáře jeden čas považoval za svého přítele a navštěvoval ho i v jeho rodišti a on mu slíbil, že co bude harmonikou dávno, bude hrát jeho skladby. Čili vážený a milý Vladimír Pavlíš. Tady, Jirko, jsem strávil 26 let života. Tady na té židličce byla doba, že jsem chodil sem dělat i v noci. Tady jsem vyráběl ty talíře, tady jsem vyráběl korbele,
slánky, kořenky, co bylo zapotřebí. Podívej se, takový můj známej si taky nechá opravovat tohleto. Podívej se. No jo, hlavně, že to dokážeš udělat. Nedokážu, podívej se, Jirko. A když je to hotový, když už je to skoro hotový, tak se ti to přelomí. Čili to můžu vyhodit, musím začít znovu. No a tady je to dílo, jak vidíš. Teďka jsem se nastaral a kulena dal do výroby vařeček. A to už dělám jenom z dlouhé chvíle. No. Malý ale naše, malá prostora, ale mně to stačilo, já větší prostor nemám. Tady je ten arzenál těch sklíčidel, těch přípravků. Jirko, ono 26 let života, ono je to dlouhá doba. Uteče to a zabavíš se, člověk. Zážitek nebo kterou hru na hudební nástroj? Tak můj největší sen splněný byl Franta Pulpě. Nejenom to, že jsem ho poznal, ale že jsme se spřátelili natolik, že jsme se nahusto, to znamená dvakrát do třikrát do roka v té Praze nebo u nás v Polipce navštěvovali až do konce jeho života. A co se týče hry na harmoniku, už několik harmonikářů mě řekli, že obdivují hru na basy. Pravou ruku, kterou hraju já, to hraje mnoho harmonikářů, ale basy, celý basový pasáže. Takže se domnívám, vzhledem k tomu, že nemám žádný hudební základ teoretický, žádný hudební vzdělání, že jsem se obstojně naučil na ten nástroj hrát. Obsluhovat. Thank you.
V současné době už nechodím hrát nikam a tak jenom občas zahraju svým přátelům, harmonikářům samozřejmě, kterých mám celou řadu. Jmenovat je nemohu, protože bych mohl někoho urazit. A tak všem těmto přátelům na závěr zahraju polku Franti Polpěte, která byla na gramofonové desce, jak jsem v úvodu vyprávěl, jak jsem se s ním seznámil. Jmenuje se tato polka Zlatý litr.